Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme Tyka, mýho nejnovějšího brawlera, se kterým si poprvé ve svém životě reálně zahraju, protože jsem ho zkoušel jenom v training cave někdy během updateu. A potom si uděláme opening dvou brawl boxů. Možná ještě přibude třetí během našeho hraní, kdo ví. Rozhodl jsem se, že ten opening dáme hned na začátku, ať vás tak jako upoutám, ať si hezky v klidu sednete. Ale ještě předtím, než dáme tady ten obrovský opening, bych vás chtěl hrozně moc požádat, pokud byste mi po tohle video hodili like a pokud byste mi přihlásili odběr. Obzvlášť ten odběr, protože to je taková zvláštnost, mě běžně denně přibývá třeba tak 200 odběratelů, jo? A potom řeknu v nějakým novým videu, hej, frajere, ty u mě nemáš přihlášený odběr, tak ho přihlaš. A najednou mi naskočí za ten den 700-800 odběratelů. A to se mi líbí! Takže se běž prosím podívat pod tohle video, zkontroluj, jestli nemáš přihlášený odběr a pokud ne, tak to prosím pěkně naprav. A pokud se ti líbí moje tvorba a chceš ji úplně maximálně podpořit, tak by ses mohl zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku, anebo tady nahoře na kartě. Pokud jste neviděli předchozí video, rozhodně doporučuji se na něj kouknout tady nahoře na kartě. V něm jsem se totiž odklikával Tyka a dělal spoustu dalších zajímavých věcí. Jak jsem říkal, Tyk je můj nejnovější brawler, je to 23. brawler se 27, což je brutální, že prostě ve hře už máme tolik brawlerů. Já si pamatuju, když jsme začínali a těch brawlerů, myslím, bylo 22. Líbí se mi, jakým směrem se ta hra posouvá, fakt že jo. Otevřeme si teda tady ty dvě čestky, ve kterých se nenechází absolutně nic zajímavého, jak tak koukám, vůbec nic. Vezmeme si teda Tyka, který je úplně tady dole, mám na něm 0 pohárků, rank 1, power 1, samozřejmě všechno je úplně vynulovaný a jdu se s ním dát svoji první pořádnou reálnou hru v životě. Obávám se, že s Tykem jsem měl začít třeba tak o týden nebo dva dřív, čestně když vyšel, a ne teďka, když už ho nikdo nehraje. Pořád nějak tak doufám, že s tím brawlerem něco zahraju, že to s ním budu umět. Ten Mortis jako co tady byl, ne? My jsme jako kámoši, jo? V tom případě bychom mohli nechat ten, že jo? Jseš fakt svině, Mortis, já už se s tebou nechci kamarádit, fakt, je o mě zabije. To bylo dobrý, ale mám 0 pohárku, co znamená, že se mi snad nemůže ani za 10. místo nic odečíst, ne? Výborně, no nekec, já si normálně otevřu i čestku. Ale jako co se cení teda, tak otevře čestku na 4 rány, což ne každý brawler dokáže opravdu. Proč je tady ta čestka načetá? Tady byl Bow. Ne, další Mortis, co s tím máte všichni? Ale ten oranž je boží, to jako jo. Jenom mám pocit, že když na mě naběhne Bow, co tady takhle běhal, tak mě instantně zabije. Instantní to nebude, ale nebude to mít těžký, chlapec. Hele, teď prohraju. Ježišmarja. Wow. Já jsem toho Mortise malem zabil. Dobře, počkej. Zabili jsme se navzájem, ale už to je progres, protože nezabil jenom on mě. Každopádně je pravda, že co tak jako odezněl ten update hype, tak už jsem neviděl nikoho, kdo by Tyka hrál. Ne. Možná už jsem se to naučil trošku házet, nebo minimálně jsem to vylepšil. Hele, já nechám ty dva boje fightit. Ježišmarja! Bože! Ne! Kde jsi tady vzal? Cože? To je fakt nemožný. Má skvělou superabilitku, to je pravda. Ale má strašně málo HP, jakože fakt... Brawler, který má na Powero jedničce 2200 pohárku, snad jako, když takhle přemýšlím, tak neznám žádného brawlera, který by na tom byl. Pokud víte víc a chcete mě opravit, tak tady ten typek neumí spam, protože by šel blíž k té čestce. To je vidět na první dobrou, že je úplně mimo. Takže si tu čestku vezmu od něj, teda nečekal jsem, že ode mě, jako od Tyka, uteče Pem. To mě hodně zaskočilo. A začínám člověče aj sbírat Power Cube, jako nechápu, jak to dělám. Pátý Power Cube, 4000, už jsem skoro zdvojnásobil svoje hápka, což je prostě parádní. No ale teď jsem ty bibině dal pěknou ťavku, tyjo, to se musí nechat. Tyjo, já mám rýmu, já kejchám, to je hrozný. Hele, ta Pem, ona zase jde, proč chodíš do dálky, ty vole? Ty máš největší damage na blízko, proč to děláš? No tak ty bibině jsem vůbec nic neudělal, když jich má 11, že jo? Teďka využívám maximální range jeho. Ne, hej, jako jestli na mě naběhne ta bibina, tak je se mnou konec, jako to vím úplně jistě. My jsme poslední tři, tak v tom případě musím počkat, až bibina zautočí na Pem, protože, protože já šanci nemám. Už jsem začal věřit v nějaký zázraky, tyhle. Tak teďka? Ona zabila tu moji superabilitku! Tak to je tak odporný od ní. Prostě jediná šance, jakou jsem já měl, a ona mi úplně zhatila. To je konec, samozřejmě nabila si svůj swing. Dva event tikety. Pěkná nuda. Hezky, dostal jsem čestku hned takhle na začátek, hned vedle sebe mám zase klasicky Bowa, protože já už prostě nevím, nic zábavnějšího už asi dostat ani nemůžu tady k sobě. A očekávám, že Bow půjde po týdlen z tý... Běž k tý česce? Ne, ale já jsem mrtvej.
Prostě to do mě šoupnul, jednoduchý. Teda jako, že bych šel stykem do středu, to jsem fakt nečekal, protože mě tady může zabít prakticky úplně kdokoliv úplně nahned. Třeba tady ten Riko, nebo ta Bibina, která si jde pro ten Power Cube. Já nevím, co mám dělat. Já jsem úplně ztracený. Další tyk. Ahoj tyku. Já jsem tak rád, že tě vidím. I přesto, že se mě snažíš zabít, tak jsem hrozně rád, že tě vidím. Ale on mě zabije, teď to má úplně strašně lehký, pane bože. Tyk, který je na Power jedničce, to je prostě všechno špatně. Wow! Pěkně! Tak tady vidím pravou ukázku toho, jak hrát s tykem. Mě by hrozně zajímalo, jaký power level mají brawleři, který tady teďka proti mě jdou. Jestli ten matchmaking to má zařízený, takže mě přiřazuje taky k jedničkovým brawlerům. Ne, Bibino, nech mě. Ona utekla, že jo? Ne. Hele, on je tady další tyk a taky další. Ty vole, já se z toho. Ale teď jsem vyhodil tu super abilitku a ty Bibině zbylo 900 HP. Jsem měl konečně rado, že jsem s tykem něčeho dosáhnul a nic moc, no. Otevřeme další čestku, třeba mi z ní padne tyk a třeba budu moc upgradeovat nebo tak něco. Ne, tady nahoře je nějaký hodně vyčilovaný bow. On je opravdu vyčilovaný. On je úplně v čilu. Já jsem si myslel, že mu to prostě padá, ale on je prostě v klidu. Na téhle mapě je prostor jenom pro jednoho tyka. A to jsem já. Už chci mít nabitou tu super abilitku, to je nejlepší věc na světě. Absolutně nejlepší věc na světě. Tak to počkám, až tady vybuchne to minový pole a až teďka dobře. On mi zabil! Mýho tyka! To jsi fakt neměl, kamaráde. To byl můj kill. Tak pojď! Yes! To je snad můj první kill, ne? A rovnou showdown, cože? Kdyby se mi načetla super, tak bych nějakou šanci. Bez té super abilitky jsem šanci neměl vůbec žádnou. Druhý místo, 8 pohárků. Tohle byla skvělá hra. A úplně s klidem vám říkám, že tyk má jednu z úplně nejlepších super abilitek v celé hře. Je úplně bombová. Líbí se mi, že to je teďka tyk versus tyk. To je fér, no aspoň. No tak teď jsem ho hitnul vícekrát. Teď to bylo fakt super. Takže nabiju, on se zase přiblíží. On tam fajtí s někým už? Teď bych ho mohl fakt 200 HP, no pojď ale. Já chci další kill. Ten Spike? Ne Spike, Crow. Ten Crow nás zabil oba. Další tyk, tyjo, já mám ale dneska štěstí na ty chlapce. Ty ale, ty jdeš hochu, ty jdeš, víš o tom? Víš o tom, že ty... Říkám, že jdeš. Yes! Mám další kill. A jsem hezky na středu. Karl? Tak ten mě může zabít tak na jeden hit, ne? Tak teď vůbec nevím, co mám dělat. Ale pomůžu Karlovi. Tak ta superabilitka je hnusná a vydrží hodně dlouho. Až budu mít já svůj superabilitku. To bude jízda, panečku. Opravdu nejlepší je, když ten jeho attack bouchne hned při kontaktu, a ne až po těch čtyřech vteřinách, protože tam, že to už je pak úplně zbytečný. Hele, ale tak ty jsi taky dead, kamaráde, druhý kill v jedné hře, s tykem, to je úplně boží pocit. A oba to byly tykové, ne? Hezky. Ty jo. Ale nevím, kdo je tady ten třetí. Okej, super abilitka je venku. Yes, bože, jo, já jsem jí tak dobře odstrčil a zabil jsem jí. Dámy a pánové, dal jsem si další kill, to už je třetí kill s Bibinou. A s Bibinou, cože, s tykem jsem chtěl říct, a ještě perfektně, baterka se mi vybila. Hru jsem prohrál, tohle je konec. Každopádně další, druhý místo, odměněný 8 pohárkama. A hra byla úplně skvělá. Protože pokud se nemýlím, tak z 10 hráčů, co jsou v showdownu, jsem zabil 3. A to byly 2 tykové a 1 Bibina. A musím říct, ten jeden moment s tou tykovou superabilitkou, to bylo úplně boží. Ten knockback, který ta superabilitka dělá, to je prostě... Ještě jaký to vyhodilo mimo tu zónu, to bylo... To bylo skvělý. Tyk je skvělý brawler, věřím, že se vyplatí ho hodně upgradeovat. Má úplně boží superabilitku, do který jsem se úplně zamiloval. Schválně mi můžete zahlasovat, jestli máte tyka taky rádi, jestli za ní hrajete. A ode mě je to z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, rozhodně nezapomeňte pozitivně ohodnotit v podobě lajku, přihlášeného odběru, nějakého pěkného komentáře, nebo zakoupení merče, který najdete pod prvním odkazem v popisku. Já vám teda hrozně moc děkuji za zhlédnutí tohle z toho videa. Uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Hemče teď prohraju.